Kolo opřené o zeď nebo strom může být snadnou kořistí pro zloděje. Proto v rámci prevence kriminality ve vyhrazených termínech Kralupská městská policie realizuje označení jízdních kol nebo koloběžek. Speciální hologramy, čárové kódy a čipy mohou významně ulehčit práci strážníkům při hledání kradených věcí. Provádíme značení majetku metodou syntetické DNA, kdy vlastně na majetek, tedy na jízdní kolo nebo kompenzační pomůcku, naneseme mikrotečku nesoucí kód DNA a tím pádem vlastně zajistíme identifikaci toho daného majetku. Vedlo mě k tomu to, že prostě když už to někdo ukradne, tak aspoň ať ho z toho usvědčí, že to je kradená věc. Prostě jako i kdyby se to kolo pro mě nenašlo, tak aspoň jako je to takové jako zadostiuční, nebo jak to mám říct. Takže máme teďka nové kolo, tak jsme se nechali označit. No. Protože ho nechávám na veřejných místech, tak kdyby náhodou mi ho někdo jako vzal, tak aby jako bylo možnost ho najít, že jo? Protože v dnešní době se ty kola ztrácejí pořád. Lidé si mohou nechat označit jízdní kolo, elektrokolo, elektrokoloběžku nebo i běžnou koloběžku. Výjimkou nejsou ani invalidní vozíky nebo další kompenzační doplňky. Majitel takto označeného jízdního kola nebo kompenzační pomůcky musí jakoukoliv změnu ohlásit u nás na služebně městské policie, kdy se s ním opět sepíše vlastně protokol o změnách. Pokud se lidé rozhodnou pro forenzní označení svého kola, je nutné se předem objednat. Přihlásit na stránkách Bezpečné Kralupy na daný termín a čas a jízdní kolo vždy musí být čisté a suché. Zájem je velký, my to tedy nabízíme hlavně občanům Kralup, ale i mimo kralupským a pokaždé se nám ty termíny naplní. Od začátku letošního roku eviduje městská policie Kralupy 11 oznámení týkajících se odcizení jízdního kola. Z toho pouze 3 byly forenzně označené. Žaneta Filipková, Kralupy TV.